No, takže sedím tady, přemýšlím a monolog zase. Možná budu mluvit jako prase. A možná za to skončím v base. Ale lidi, přemýšlel jsem. Sorry, že teda jsem takhle špinavý a umorusaný, prostě takhle žiju. Jo. Ale přemýšlel jsem a rozmýšlel jsem. A teďka jsem si uvědomil obrovskou pravdu. Obrovskou pravdu. Že muž jako chlap, jo, jako muž, jako muži nenesnášejí prostě smrad, který se line z ženy, která má menstruaci. Jo. A jak před menstruací, tak i po menstruaci. Prostě, když se lidi nemejou, jo, a nekoupou se, jakoby, nebo i když se koupou, jo, tak stejně ta ženská prostě vydává specifický smrad, nebo specifickou vůni, specifický smrad spíš teda. A ve slušné společnosti taková žena vůbec nechodí k mužům. To je ve slušné společnosti. Jo. Ale my žijeme v neslušné společnosti. My žijeme se ženama společně v domácnosti a ty ženy se mužům prostě neklidějí z cesty. Jo. Takže ty ženy nevědějí vůbec, že se, jako, že se neumějí chovat. Jo. A naopak my žijeme ve společnosti, která, ve které ještě ty ženy jako se urazejí. Jo. Oni se urážejí za to, že to vůbec někdo takhle jako řekne. Jo. Ale jsou společnosti, ve kterých ženy nemají takový postavení jako v naší společnosti. Jsou společnosti, ve kterých prostě ženy prostě jsou takový jako spíš jako jsou bitý, jo, a nikdo se jich nezastane. A ty ženský si tam tohle uvědomujou, jo. V takovéhle společnosti mužů, jo, si ženy uvědomujou, prostě plně si uvědomujou, že toho muže dráždějí tím, co jsou v tu chvíli. A proto si jim sami klidějí z cesty, protože by dostali prostě přes držku. A to je přirozená společnost, jo, přirozená lidská společnost. Ale my žijeme ve společnosti, kde se holky urazejí a jdou a spacifikují muže nějakýma prostředkama. Proto tady v Evropě nemáme vědce, proto tady v Evropě nemáme prostě intelektuály, proto tady v Evropě nemáme prostě muže. A proto Afrika hodně zmůže. Takže to máte k tomuhle tomu a já doufám, že to Číňani zapracují do svých prací a že se v Číně začne tohleto téma hojně diskutovat a že ho tam doopravdy do sociálního kreditu, že to tam zapracujou a že se na tom vypracujou. Protože to je přirozenost člověka, která nemá být potlačovaná, ale která má být vlastně rozvinutá ku prospěchu oběma pohlavím. Což jako z muže to udělá muže a z žen to udělá ženy. Ve smyslu toho, že ženy se naučí s mužem pracovat jako po přírodní stránce, jo? A jsou vlastně pak chytřejší bytosti. Ale to tady Evropankám asi vysvětlit nejde a nepůjde. Tak to máte k přitažlivosti a k vůním děla.